Dobrý večer, opět po týdnu, opět jsem tady u sebe doma ve studiu a jsem za to rád. Uplynulo 7 dní, změnila se 2 roční období, no a po streamu s hostem jsem tady opět s tématem pro vás. Tentokrát je to téma, o které jste si napsali vy sami, a sice je to téma jedné z největších zločineckých celebrit první republiky, Martina Leciána. Říkali mu postrach Moravy, byl to jeden z našich nejvýkonnějších lupičů a kasařů a byl to ovšem taky mnohonásobný vrah, který skončil tak, jak zasloužil. Ovšem to už trošku předbíháme. Já jsem téma Lecián zpracovával na začátku roku 2017, tehdy ještě pro jinou televizní stanici. No a televizní stanice vyniká tím, že nearchivuje, nenechává na webu odvysílený materiál, tudíž téma Leciána, přestože se mi tehdy podařilo dostat se k vyšetřovacím spisům, k výslechům, k soudním protokolům, tak nebylo přítomno online. Tak jsem si říkal, že to je možná trošičku škoda, tak se do Martina Leciána pustíme ještě jednou z gruntu znovu a věřím, že i trochu lépe. Někteří z vás jste možná o Leciánovi slyšeli, předpokládám, že především rodáci z Uherského Brodu, protože tam možná jeho stopa byla, řekněme, nejhlubší tady v Čechách. A se přeci jenom do povědomí veřejnosti zapsal daleko méně, protože přeci jenom ta místní paměť, pokud se má zprostředkovávat pouze z novinových výstřižků, je přeci jenom něco jiného, než když je to, řekněme, místní zkušenost lidí, kteří Leciána a jeho řádění zažili. Pojďme tedy na to. To je on. Martin Lecián se narodil 31. října roku 1900 v Uherském Ostrohu. Jeho osud poznamenala jeho rodina. Jeho otec Antonín Lecián se totiž o rodinu vůbec nestaral, pouze plodil děti a chodil do hospody. On vlastně měl mnoho dětí, pokud si dobře vybavuju, nemám to tady poznamenané, tak Lecián je až třetí v pořadí z jeho sourozenců. V dokumentech je dochována i zmínka, že dokonce jeho otec v jeho 10 letech prohrál Martina Leciána v kartách. Prodal ho v uvozovkách do otroctví a Martin Lecián musel otročit u světských. Jakž takž vychodil měšťanku, tedy základní školu, a tohle je docela vzácný dokument, to je Leciánův životopis, který napsal ředitel školy, do které Lecián chodil při příležitosti vlastně přes přemístění Leciána do polepšovny. On tedy tady popisuje, že nejstarší bratr odešel do Spojených států, otec tam šel za ním a když teda se otec vracel, tak jeho syn, prvorozený syn, tuším Jan, tak ten svého tatínka při návratu obral o všechny úspory. Ovšem je třeba brát to trošku s rezervou, tenhle ten údaj, protože tohle to vyprávěl Lecián starší, tedy Antonín Lecián. Ovšem do toho rodinného konceptu to docela zapadá, protože, jak bylo řečeno, kluci Leciánovi museli krást už na základní škole, tedy v měšťance, protože na tom byli velmi špatně, jejich matka dokonce zemřela v Martinově velmi útlém věku, takže se o rodinu vůbec nikdo nestaral. Pojďme se podívat na závěr toho životopisu. Tady je dokonce taková dost zvláštní zmínka. Štěstí pro něho, pro společnost lidskou a pro úřady, že se dostane do polepšovny, kam jej jistě budou brzy následovat jeho mladší dva bratři.
Zda ho jeho mladší dva bratři do polepšovny následovali, o tom se nám nedochovaly údaje. Ovšem Martin Lecián v polepšovně pobyl mezi lety 1915 až 1918. Jestli máte pocit, že naděje pana ředitele Borůvky, to, že polepšovna skutečně Martina Leciána polepší, tak tyto veškeré hypotézy padly hned poté, co Lecián Martin opouští polepšovnu. On později vzpomínal na to, že co ještě neuměl, tak se naučil právě v polepšovně. Ještě před nástupem na vojnu už stihnul být dvakrát soudně trestán, dokonce krajským soudem v Uherském Hradišti. Takže se záhy dal na dráhu kriminálníka, respektive po vychození polepšovny v ní pokračoval. Poslední šance, kdy ho mohli dát jakž takž do lati, byla na vojně. Toto je jeden z dokumentů z vojenské trestnice v Terezíně. Protože Martin Lecián z vojny celkem pětkrát dezertoval a při svých dezercích se živil loupežemi a krádežemi. Za jeden jediný den, respektive za jednu jedinou noc, dokázal vyloupit několik trezorů. On měl na ty trezory svou vlastní metodu, protože tehdejší trezory byly vyplněny popílkem a on měl tuberkulózu. Tak na to šel přes zámek, takže měl svůj specifický rukopis. No a ta jeho vojna probíhala tak, že utek, chytili ho, šel do vězení, ve vězení si odkroutil trest, pak byl zase převeden k vojenské jednotce a opět utekl. On jim utíkal i z vězení a dokonce zdrhnul jednou takovým dost drzým způsobem, protože si všimnul v Terezíně, že na cvičení pochodují vojáci z leteckého učiliště, tak se k ním, byť vězeň, prostě jednoduše přidal do poslední řady, vypochodoval s nima. Takže to byly jeho útěky. V pozdějších spisech, když on vypovídal, tak dokonce zdůvodňoval, proč zdrhal z vojny. 5. května 1926 utekl jsem od pluku proto, poněvadž se tam se mnou hádali. Já měl lehkou službu a tu mě pan poručík, jehož jméno neznám, nadával, což mě tak rozčílilo, že jsem večer utekl. Když utekl, když utíkal, tak je třeba říct, že on měl svoji takovou slabost. On na rozdíl od mnoha tehdejších lupičů nebyl alkoholik. Alkohol příliš nepil, ale vyžíval se v eleganci. On si nechával šít oblečení na míru, zároveň to byl takový bon vivant, který jezdil zásadně první třídou, jezdil vozy taxislužby, protože měl prostě zkrátkrát své pohodlí, vybraně se stravoval a byl velmi galantní k ženám. Toho ostatně předurčilo k té jeho pozdější pověsti. Pojďme se podívat na snímek z roku 1925, to je zase snímek z jeho dalšího věznění. Tou dobou už byl spřažen s Marií Křenovskou. On měl tedy mnoho faninek, ovšem tato 29-letá obchodní cestující se stala jeho, řekněme, spolupachatelkou, něco na způsob Bonnie a Clyde. Co dělala? Schánila mu kasařské náčiní a na svoje jméno mu pronajala byt v Prostějově, takže se tedy úřadům hůř Lecián dohledával. Nicméně, abych použil své oblíbené slovo, i s Křenovskou byl vlastně v roce 1925 zadržen a převezen byl do nemocnice v Olomouci, protože on byl tedy dost nemocný člověk. Což mu ovšem nezabránilo, aby z té věznice neutekl, utekl se svým kamarádem, spolupachatelem jménem Šékely a při svém útěku v roce 1925 zranili dva strážné. No a tím se vlastně Martin Lecián dostává z dráhy, řekněme možná někomu sympatického lupiče a kasaře na dráhu vraha.
Pojďme dál. Toto jsou jeho otisky. Protože 19. ledna roku 1927 už se dopustil své první vraždy ve Slavkově u Brna, kdy zastřelil obecního strážníka, protože ho obecní strážník vyrušil při vloupání. O den později se pokusil zastřelit majitele obchodu, který vykrádal, a četnického strážmistra Poledňáka. V únoru zavraždil v jihlavském podniku Grafona hlídače a později byl při cestě vlakem poznán četníkem, po kterém Lecián několikrát vystřelil a vyskočil z jedoucího vlaku. Následně po něm bylo vyhlášeno pátrání a byla vyhlášena odměna 10 000 korun za jeho dopadení. Srovnejme to s lumpem Nikolou Šuhajem, který řádil na samém počátku první republiky na začátku 20. let. I po něm byla vyhlášena odměna, takže on se mu vlastně vyrovnal a stal se skutečně zločineckou celebritou. Tady je třeba říct, že oni mu říkali postrach Moravy, ale nebyl to jenom postrach Moravy. Toto je jeden ze záznamů o tom, kdy se vlastně 4. března 1927 se pokusil, vloupal se do banky na Slovensku v Myjavě. V tom jeho vyšetřovacím spise jsou poznámky i o vloupení, o loupežích v Polsku a také v Praze. V tu chvíli vlastně to fungovalo tak, že na jednu stranu on byl velmi výkonný lupič, a tedy vrah, který už se pomalu začínal potýkat s určitou paranojou, protože čím slavnější v novinách byl, tím víc po něm četnictvo a policie šly, a on se stal velmi podezíravý a jakmile měl sebemenší smítko pochybností, tak po domnělých nepřátelích okamžitě začal střílet. Na druhou stranu neblaze zafungovali novináři, kteří v touze zaujmout čtenáře se snažili nalovit co nejvíc Lecianových skutků, co nejvíce senzací, takže ten jeho mediální obraz se dost odchýlil od toho, co on vlastně dělal. On se stal sice na jednu stranu celebrita, na druhou stranu s tímhletím kouskem, s Mauserem Ráže 655, jako paranoik byl dost nebezpečný, dokonce byl i dost brutální, protože střílel i na četníky, které předtím zranil a zneškodnil. Pojďme k té jeho slávě. On, když byl v dubnu roku 1927 zatčen, byl dovezen ke krajskému soudu v Olomouci, tak tohle je jeho snímek. Martin Lecián samozřejmě v dokonalých šatech a ve světlém klobouku odchází z vlaku k soudu, nebo respektive je eskortován, no a kolem se srotili davy toužící vidět Martina Leciána. Mezitím měl za sebou vraždu z 8. března, kdy zastřelil četnického strážmistra Antonína Stuchlého, který měl ovšem krátce po svatbě očekával potomka. Později na nádraží postřelil vojenského rotmistra Chvalkovského, protože měl pocit, že by to mohl být četník. No a ta vlastně finální fáze jeho dopadávání měla několik událostí, vlastně těch přestřelek, při kterých byl Lecián naháněn, bylo hned několik, dokonce byl i zraněn, ale stále se mu dařilo policii unikat. 23. dubna, dva dny před pořízením tohoto snímku, byl tedy nakonec zadržen v Novém Bohumíně dvěma policisty v civilu. Martin Lecián byl tedy postaven před soud. A musím říct, že zorientovat se v soudním spisu Martina Leciána je teda, musím říct, dost umění, protože mně se to úplně 100% nepodařilo. Ono se to evidentně úplně 100% nepodařilo ani Martinu Leciánovi, a sice z toho důvodu, že těch jeho skutků bylo tolik, že se na ně úplně
že se v nich těžko dalo zorientovat a dokonce i soudci měli docela problém s tím, aby si v tom udělali nějakým způsobem pořádek. V tom soudním spise dochovala se jedna taková docela zajímavá, řekněme, zmínka, kdy byl tedy konfrontován s Vojinem Kamenickým, což bylo tedy číslo jednací 61 v tom jeho obsáhlém přelíčení a řešili tam, jestli měl kapesník. Svědek tvrdí, že tedy kapesník u Leciána viděl. Ten Lecián tvrdí, že měl kapesník, který vlastně odnesl z věznice z Terezína. Tedy se neshodli. Na to obviněný dostává se do kontroverze se svědkem, jemuž nadává smrade zasraný. Svědek potom žádá o potrestání pro urážku na cti. Takže to je, řekněme, průběh jeho soudního procesu. Musíme říct, že ono se vlastně nikdy nepřišlo na to, nikdy se nezjistilo, kolik toho Lecián napáchal. Protože on byl tedy obviněn z desítek trestných činů, z některých byl pro nedostatek důkazů osvobozen, z jiných tedy osvobozen nebyl, ovšem na to jeho odsouzení finální to stačilo. Jenom pro vaši představu, soudní spis Martina Leciána má tři kartony. Karton to je asi tak, když vezmete takovýhle komín papíru a kartony asi do téhletý vejšky, představte si to krát tři a to nabitý všemožnýma zločinama a podivnýma věcma, nečestnýma věcma. Ovšem, Martin Lecián u soudu byl tedy odsouzen k trestu smrti. Tady je třeba říct, že ho odsoudili především za 10 prokázaných vražd či pokusů o vraždu. Ty další věci už se mu ani k trestu smrti přičíst nemohli. Byl tedy odsouzen 3. září 1927. Byl tedy vyloučen, tedy nejenom odsouzen k trestu smrti, ale i k vyloučení z armády, protože on si tu svoji povinnou službu ještě neodkroutil, k propadnutí zbraní, ztrátě volebního práva a také k trestu smrti oběšením. Tady je ovšem třeba říct, že přestože nad ním byl vynesen trest smrti, tak nebylo úplně příliš pravděpodobné, že ho odsoudí, že ho skutečně popraví, pardon. Ono totiž prezident Tomáš Garrigue Masaryk byl zásadním odpůrcem trestu smrti a v období první republiky bylo vyneseno víc než 400 rozsudků smrti, z nichž bylo vykonáno tuším pouze 21, ano, vyneseno 420 rozsudků smrti, 21 jich bylo skutečně provedeno a to byly skutečně ty nejbrutálnější zločiny, opakované zločiny, dokonce i ty nejbrutálnější zločiny s rukou, spáchané rukou žen byly Masarykem omilostněny a těch 21 případů bylo skutečně opravdu ty nejbrutálnější, kdy ani Tomáš Garrigue Masaryk, která nedokázal udělit milost. To nebyl Lecianův případ. Lecián by dostal milost s největší pravděpodobností, dokonce už k tomu prý byly nachystané papíry v prezidentské kanceláři. Ovšem, Martin Lecián si svoje, řekněme, zmírnění trestu na 20 let těžkého žaláře sám zhatil. Tohle je snímek údajně tedy z cely, ve které seděl Lecián, kde vlastně neustále stála hlídka. On tedy čekal na to, jestli mu Masaryk podepíše milost. Ovšem 25. září se spolu s vojenským dezertérem Kašpaříkem pokusil o útěk. Podařilo se jim zmocnit zbraní a zastřelit strážného Ference Kiše. Ferenc Kiš
strážný maďarské národnosti, byl tedy zastřelen, ovšem Lecián neuniknul a společně s dezertérem Kašpaříkem byli chyceni. No ale vzhledem k tomu, že Ferenc Kiss měl rodinu a také čekal potomka, tak v tu chvíli prezident republiky onu žádost o milost nepodepsal. Takže nic z těch 20 let nakonec nebylo a byl nařízen výkon trestu. Pro informaci, jeho souputnice Marie Křenovská dostala za napomáhání k trestné činnosti celkem 13 měsíců. Pojďme k samotnému Lecianovu konci. Miláček žen Martin Lecián byl podle vzpomínek lidí, kteří s ním trávili jeho poslední chvíle, docela spupný, odmítnul návštěvu jednoho ze svých bratrů, který tedy evidentně možná zázrakem se na šikmou plochu nedostal a před smrtí vlastně jenom poděkoval svému obhájci. Ono mezi odsouzením, útěkem a jeho popravením sice uplynul dohromady měsíc, ale ještě je tady třeba zmínit jednu věc. On byl velmi těžce nemocný tou tuberkulózou a dokonce v průběhu soudního procesu on se vlastně paradoxně oni ho léčili. Oni ho léčili kvůli tomu, aby ho mohli popravit, protože i tehdy platilo, že těžce nemocný člověk nemůže být popraven a tak tedy snažili se mu zajistit co možná nejlepší péči, aby se v uvozovkách dožil své šibenice. Na jeho popravu došlo 6. října roku 1927 a provedl jí muž, jehož fotografii asi znáte. Je to slavný kat Leopold Wollschläger. Jehož kariéra začala už, tuším, někdy kolem roku 1885 ve Vídni, kdy on tedy ještě za CAK rakousko-uherského mocnářství prováděl výkon trestu smrti po začátku první světové války. To tedy bylo nějakou dobu spíš na vojenských soudech. Ovšem po roce 1918 v tomto řemesle pokračoval a to právě až do roku 1927. Možná není bez zajímavosti, že Leopolda Wollschlägera si půjčovali Československo, Rakousko a tuším Maďarsko, protože evidentně tedy těch trestů smrti nebylo zas až tak moc, aby to nestíhal. Leopold Wollschläger ovšem napsal své paměti a Martin Lecián byl vlastně poslední popravený v jeho kariéře. Píše o úmrtí, o popravě Martina Lecián. Ráno 5 minut před 6 hodinou byl jsem se svými pomocníky již připraven přijmouti delikventa. Přesně v 6 hodin přišla komise, sestávající ze zástupce prezidenta soudního dvora, který vedl trestní řízení proti Lecianovi, dále vojenského prokurátora, obhájce a lékaře. Ještě jednou tázal se obhájce Leciána. Mám něco vyřídíti vašemu bratru nebo sestře? Nic, odpověděl Lecián. Místo prezident ještě jednou přečetl rozsudek, pak pravil: pane popravčí, předávám vám tímto Martina Lecián, vykonejte trest smrti. Teď přijde nekvalitní, ale velice vzácná fotografie. Toto je nádvoří tehdejšího krajského soudu v Olomouci. Ta soudní budova stojí dodnes. To nádvoří, na kterém byla vykonána poprava Martina Lecián, je dnes zastřešeno takovým hezkým atriem. Velmi příjemně se tam sedí. Teď si úplně nevybavím, co je tam přesně za úřad, ale pokud tedy si tam někdo sedne, kdo je citlivý, nebo bude tušit, co se tam dělo, může tam mít tísnivé pocity.
Ovšem pojďme zpátky k Leopoldu Wollschlägerovi. Lecián byl spoután na rukou a nohou, dostal provaz kolem krku a byl postaven před šibenici. Potom na rozkaz vytažen do výše. Vypadal plavě velmi nemocně. Na rozkaz spustit spadl Lecián poněkud níže. Akt popravy byl vykonán. Po uplynutí 3 minut učinil jsem hlášení. Za další 3 minuty konstatoval lékař smrt. Polní kurát modlil se za všeobecného ticha Otčenáš. Tak tedy toto je vzácná fotografie z konce Martina Leciána, který tedy byl popraven v říjnu roku 1927. Pojďme se podívat ještě na jednu fotografii. Tohle je jedna vlastně z fotek z doby jeho vyšetřování. Martin Lecián byl pohřben do neoznačeného hrobu v rohu olomouckého vojenského hřbitova. Já jsem se tam byl podívat. Skutečně hroby jsou tam neoznačené, ovšem jeho sláva, jeho smrtí vlastně neskončila, protože ještě několik let po smrti nosili mu tam především dámy květiny, a to i přes zákaz četnictva, takže oni tam ty květiny na Leciánu v hrob museli pašovat. Ovšem informace, ve kterém místě byl Lecián pohřben, se v průběhu let ztratila, respektive byla přede mnou tak dobře utajena, schována, že se mi nepodařilo najít. Rád bych tady ještě zacitoval Pavla Urbáška, který mi velmi pomohl v roce 2017 při přípravě té reportáže, který uvedl, cituji: my tady v Olomouci máme dokumentovanou prvomájovou manifestaci zdejších komunistů někdy z počátku 30. let, kteří pochodovali pod transparentem Volte Leciána. Takže Leciánova smrt, Leciánova sláva byla delší než jeho životní osud a dokonce si ho komunisté olomoučtí vetkli do svého erbu, řekněme, pokud chcete. Tolik tedy příběh jednoho z největších našich zločinců. Já jsem původně uvažoval o tom, že bych to ještě rozšířil o Babinskýho a o další případy, který se možná tak trošku pozapomínali. Ovšem tušil jsem, že už samotný případ Lecián bude dostatečně výživný na to, aby jsme s tím tu půl hodinu vyplnili, což tedy evidentně se podařilo, evidentně se tak stalo. Takže bych na závěr chtěl vzdát díky Vojenskému historickému archivu a zároveň Univerzitě Palackého, respektive archivu Univerzity Palackého v Olomouci, protože v těchto dvou institucích se nacházejí k případu Leciána veškeré podrobné dokumenty, a pokud by vás tenhle ten případ zaujal ještě víc, nic vám nebrání, archiváři jsou milí, rádi vás uvidí a můžete si podrobně počíst. Protože musím říct, na jednu stranu Nikolu Šuhaje nám tady zvěčnili v literatuře, Babinský byl taky jako docela, řekněme, svým způsobem uchován pro příští generace, přestože se jedná o daleko starší případ, a zároveň Martin Lecián je podle mě, já nevím, jestli bychom měli šířit slávu zločinu, ale pokud bych to měl porovnat, tak na jeho případ bylo zapomenuto docela rychle. Byť teda jeden kamarád se mi zmínil o tom, že když zlobil, když byl malý, tak mu jeho babička vyhrožovala, že skončí jako Lecián. Což je asi všechno, co se o Leciánovi dochovalo v paměti místa. Ovšem samozřejmě můj kolega kamarád pochází z jižní Moravy. Já, když jsem zlobil, tak mě Leciánem nikdy nevyhrožovali ani jeho osudem. I když teda o polepšovně mi maminka říkala teda mnohokrát. Tolik tedy úvodní referát, otevírám diskuzi. Tak, ještě než se pustím do vašich dotazů, mám tady pro vás
kratičkou informaci. Pokud jste si mě přidávali na Facebooku, tedy ne stránku badatelů, ale osobní, já jsem vzhledem k záplavě různých žádostí o zprávy a dotazů typu bude dneska stream, nebude dneska stream, o čem to bude a takové věci, tak jsem bohužel musel svůj osobní Facebook velmi ořezat a uzavřít z veřejného. Pokud jste si mě přidali do přátel z toho důvodu, že se rádi díváte, tak se omlouvám. Bohužel, chtěl bych vás, neberte to osobně, je to kvůli tomu, že jsem v uplynulých 14 dnech prokoučoval několik poměrně důležitých informací a vzkazů od lidí, se kterými se pravidelně stýkám. A nezbylo mi nic jiného. Kratičká informace od paní Kolombové, pokud jde o merch, tak děkujeme za prvé za všechny objednávky. Pokud jde o miky bez kapuce, tak poslední L-ko mám na sobě já, další už jsou jenom XXL-ka. Pokud jde o mikiny s kapucí, tak tam těch velikostí je víc. Ovšem, jakmile dojdou, bude tady určitý prostoj několika týdenní až měsíční, pokud máte o cokoliv zájem, neváhejte, protože skutečně musíme napřed vymyslet, jak dát dohromady ty věci, mikiny, které by pasovaly i ženám, protože jsme teda na to narazili, byť jsme teda nečekali, že by mohl být zájem, protože tady YouTube tvrdí, že se tady na mě kouká skoro 90% mužů. Tak, zaznamenal jsem už jeden donate při svém povídání, děkuju za něj, děkuju Petrovi i za ten druhý. Jakub Pokorný pocházel z katovské rodiny a měl i civilní zaměstnání, tuším čalouník. Pokud míníte Leopolda Wolfschlägera, tak teď jste mě trošku zaskočil. Já, co si vybavuju, ano, mám pocit, že snad se do té rodiny katovské přiženil a teď nevím, jeden, buď to jeho předchůdce, nebo on sám byl dokonce zlatník a ve své knize dokonce vzpomíná na to, že přišel do hospody a měl tam svou skupinu známých a jeden známý mu povídal, no já budu brzo potřebovat vaše služby. A mám pocit, že jeho předchůdce byl zlatník. A Leopold Wolfschläger se tedy zeptal, co teda bude jako potřebovat. Měl pocit, že bude potřebovat jeho, řekněme, civilní služby, aby se ukázalo, že jeho přítel nebo souputník ze stolní společnosti spáchal vraždu a že tedy bude Leopolda Wolfschlägera potřebovat trošku jiným způsobem. To je k tomu případu, ovšem ještě bych chtěl říct, že i jeho následovník, pokud vím, tak byl jeho zeť. Radek, na pozadí je slyšet jakési pípání. Slyším to já a asi 20 lidí. Jestli myslíte kosáka, který sedí na větvi, tak jestli to připomíná kosáka, tak bohužel venku je ještě dost světlo, tak se omlouvám za něj. Jestli máte na mysli nějaký jiný pípání, tak to tady můžu prověřit. Musím říct, že tady ten mikrofon, který jsem měl na stole na lunchcrowně, tak mi na samotný závěr upad. Já se podívám na záznam a dám to nějak do pořádku, pokud by to jinak nešlo. Martin Miška, děkuju. Jan Brncal, taky děkuju. Dále o Babinským psal knihu, myslím, Jaromír Jermář, historik z obce Bílá hlína u kláštera nad Jizerou. Děkuju za upřesnění. Budete se v budoucnu věnovat tragédii Rajského mlýna? Máte pocit, teda máte na mysli mlýn, který je kousek od Čachrova? Já vím, že jsem to zpracovával kdysi, ale nemám k tomu úplně teď nějak po ruce archiv. Musím se podívat, co k tomu všechno dám dohromady. A uvidíme.
Kosák to není určitě. No tak já se podívám na záznam, pokusím se to nějak vyšetřit. Já jsem tady, konečně jsem odhalil záhadu, proč některé kamery nechtějí kamerovat, tak už vím proč, takže další krok případně ke streamům s hostem na tři kamery by byl docela, se blíží, taky vzhledem k tomu, že zítra otevřou obchody, tak první den, první nápor si ještě nechám ujít, ale potom už bych tady z transparentního účtu bych tam trošku vyvětral prostředky a dostavil bych tady i druhou půlku toho studia konečně. Luboš Xaver Kyselý přijde do vysílání někdy Laco Lahoda. No tak to už bylo minule. Zvuk mi připomíná starou jehličkovou tiskárnu. Hergot, já si to musím poslechnout. Radka V, všechno funguje dobře, žádné pípání. Radioamatér v okolí, no vidíte, tak to je zajímavý, tak já si to fakt pustím. Babička mi taky říkala, nezlob ty leci a nejede. Výborně, tak přeci jenom paměť přetrvala. Chci se zeptat, jak to, že byl na vojně, když měl tuberu, díky. No, tak tuhle informaci jsem nenašel. Našel jsem ještě informaci, že on měl 160 cm. Takže nevím, kolik tehdy byla norma, ale on teda možná tak jako by se hodil k tankistům teda. Ale proč teda ho vzali, když měl tu tuberu, skutečně netuším. Je dost dobře možný, že se mu třeba ještě předtím neprojevovala, nebo že ji chytil až na té vojně. To pípání mám i já, někdo má bzučení, kosák ve zvukovce, pípá to. No tak asi zkrátíme povídání a já si to půjdu poslechnout. Mě tady děsíte. Jak radiostanice, no to je, taky to slyším, není to nějak rušivá záležitost. Já to dneska trošku dřív ukončím. Budete se věnovat klášteru Podlažice či Zazděnci na hradu Rychnburg? To ještě úplně nevíme, máme nějaký úmysly a úmyslů máme mnoho, ale tyhle teda k tomu jsme zatím se nějak nepustili. Nevíte přesně, odkud přesně pocházel Lecian, krom toho, že to bylo ostrožské předměstí? No, já bych se mohl podívat, respektive vy se taky můžete podívat, protože ta matrika, pokud vím, je online. Zkuste se podívat právě na 31. říjen 1900 do místní matriky, možná tam najdete přesnější adresu. Kde je teda pohřbený? Vojenský hřbitov v Olomouci. Jak vám chutnal půlčan z pondělního dopoledne na Novém zámku u Rudoltic? Jaký půlčan, pro boha. Musím říct, že teda před týdnem to bylo docela drsné, protože vyrazili jsme, v autě to ještě tak úplně nevypadalo, ale vylezli jsme s Lacem z auta ven a bylo 7 stupňů. Zalezli jsme do podzemí a bylo v něm 7 stupňů. Vylezli jsme na zámeček, že budeme vysílat. No a bylo tam 7 stupňů. Vlezl jsem si do spacáku, no a tam taky 7 stupňů. Musím říct, že to teda byl jeden z těch intenzivnějších zážitků a mám docela radost, že teda už se mezi tím přešlo jaro a přehoupli jsme se do léta. Další donate, děkuji za něj. Je nějaká informace o tom, že měl Lecián potomky a váš osobní názor, proč se z něj stal vrah, výchova, geny, děkuji. Pokud měl nějaké potomky, není o tom nikde žádná zmínka. No a proč se z něj stal vrah? No, ono ho od útlého věku formovalo to jeho prostředí a to, co doporučil
Jeho ředitel z uhersko-ostrožské školy, že by měl jít do polepšovny, evidentně na něj ta polepšovna neměla polepšující účinek, ale účinek přesně opačný. Nevím, nedokážu říct, nejsem odborník na tyhle ty věci. Někde jsem četl, že ta predispozice genová, že by se dalo říct, že to je tak 50%, a to, jakým způsobem, v jakém prostředí vyrůstá, je těch druhých 50%. Tím spíš právě, že některé ty genové predispozice jsou, vlastně dostanou v průběhu života možnost se projevit, některé ne. A v tuhle chvíli bych opravdu si vymýšlel, takže tady pouze slyšené. Zdravíme z Belgie, co Václav Mrázek zabiják na kole, bude stream? Jo, to bych si musel půjčit jeho spis. Mě by teda, musím říct, velmi potěšilo, kdyby se mi podařilo najít scénář Walter 765, což byl zamýšlený díl seriálu 30 případů majora Zemana, který měl být o Mrázkovi, který byl ovšem režisérem Jiřím Sekvencem odmítnut jako příliš brutální. A v tu chvíli by asi mělo smysl o Mrázkovi si tady popovídat, protože to bylo zase, řekněme, jako nová informace. Jan Sedláček, příspěvek na ohřívač zevnitřku na příští noční akci. Jo, děkuju. Radek 83, u mě už dobrý, stačil restart. Teda to mě zajímá. To mě zajímá, co se tady děje. Jo, skutečně nevylučuju, že tady mohl mikrofon provést, co neměl. Zkuste si teda schválně refreshnout, reloadovat. No a dejte mi vědět, jestli to pomohlo. Já si samozřejmě tu nahrávku poslechnu a pokusím se tady zjistit. Já jsem teda zjistil, že jsem si omylem na začátku píchnul tady tenhle ten mikrofon po té, co jsem ho vytáhnul z své mobilní sady, tak jsem ho píchnul do jiného portu a zjistil jsem, že na něm nefungují ty filtry, takže jsem ho strkal ještě zpátky a budu muset to tady ještě nějak počochnit. Ale i na změnu mikrofonu věřím brzo dojde, protože mi tady zbyl jeden takovej hezký kondenzátorovej, který by mohl dělat ještě o něco hezčí vzduch tady 18 stupňů, pohoda. Dámy a pánové, pojďme dál. Co Hubert Pilčík, to byl taky čtverák, vidíte, Pilčíka si napíšu, i když mám pocit, že už ho poznamenanýho mám, nebouchat do klávesnice, nebo se s vysíláním něco stane. Kdybych neměl poznamenanýho Pilčíka, tak musím si ho doznamenat. Přestalo to bez refreshe. A co Kat Midlář? Ano, věčné to téma. Katu Midlářovi se tady už téměř rok úspěšně bráním. Možná, že už déle než rok, protože, co bych vám k tomu řekl, víc než si dokážete přečíst knížce o něm, počochnit. No, to nelze spravit, to je třeba počochnit, ano. Inspirovali se Lecianem četnické humoresky, jak Tunička zastřelil také, když měl před svatbou a dítě na cestě. Jo, tak tohle skutečně netuším. Ale koukám, že teda zprávy o pípání jsou poměrně rozporné. Někdo tvrdí, že stačil refresh, někdo tvrdí, že to skončilo bez refreshe, někdo tvrdí, že to pípá slabě na pozadí, někdo pípá, že to od začátku neslyšel. Hezký. Tak, musel jsem odběhnout, tak nevím, jestli to proběhlo, byl Lecian vrah a palič Blanska. No tak o tomhle teda netuším, nikdy snad žádný požár mu nebyl připsán. Pokud jde o vraha a paliče Blanska, zkuste
Mě vždycky, když jsem hledal literaturu, kterou jsem nemohl najít, tak úplně nejlepší jsou stránky nkp.cz, tedy Národní knihovna v Praze. A tam díky tomu, že mají institut takzvaného povinného výtisku, tak se tam dostane vlastně všechno. Takže pokud něco takového vyšlo, tak tam je asi nejlepší zdroj všech informací. Nepřijde vám divné, že se komunisti hlásili k odsouzenému zločinci? No víte, vzhledem k tomu, že Stalin byl bankovní lupič a taky vrah, tak vlastně mi to divný nějak jako nepřijde. Černovírský hřbitov v Olomouci, šel bych se tam podívat. No to běžte, já o černovírském hřbitově jsem nic moc neslyšel, takže neumím úplně posoudit. Už to nepípá, jen tam někdo pořád mluví, jo, no, to je takovej žvanivej, no. Co je to nejvyšší díra, něco jako studna na Gerlachu? Pardon, nerozumím dotazu. Připijme na počest před pár dny zesnulého jmenovce kryptozoologa Jaroslava Mareše, čest jeho památce. Ano, máte pravdu, zastihla mě tahleta zpráva zase o jednoho Mareše a troufám si tvrdit o mou inspiraci méně. Škoda. Zkuste zhasnout. Uf, nevím, když bych zhasnul, zavládla by ta tma a kamery by byly zmatené. No a vy taky byste nic neviděli. Co nového z Milevska? Zatím nic. Netuším. Dobrý večer, mě osobně by zajímal stream na téma vraždy v Průhonickém parku. Šlo by, děkuji. Jo, tak to se musím ozvat policejnímu muzeu, protože tam k tomu něco měli, ale dovolat se do policejního muzea není úplně jednoduchá záležitost. Ale mám poznamenáno. Bude merch? Stanislave, už je. Když si... Ne, jak to mám stranou je prohozený. Když si tady dáte obchod.badatele.net, tak si tam můžete vybrat z knížek, který jsem napsal a z věcí, které jsme s paní Kolombovou potiskli. To tedy k merči. Ještě jednou, docela jste nám vyprázdnili sklady. Díky za to. Nebylo by špatné udělat i nějaké novodobější případy, například Hojerstraka Hepnarová. Miroslave, pokud jde o Olgu Hepnarovou, tak tu zpracovává badatel, se kterým jsem v kontaktu. Já teď teda nevím, jestli bych chtěl, abych o tom hovořil. Ovšem zpracovává o ní velmi podrobnou publikaci. A mluvil jsem s ním teda naposled, to bude tak rok, tak věřím, že na mě nezapomněl, protože stál o, řekněme, její trošku propagaci, takže doufejme, že už se to rodí a že na mě nezapomněl a budeme si třeba o Olze Hepnarový moct popovídat. Co si myslíte o masakru v Rovensku pod Troskami v roce 1945, o tom já jsem slyšel strašně málo. Takže, pardon, jak to bude dál s hrobem Vojtěcha z Pernštejna? Jakmile bude nějaký výsledek, respektive jakmile budou výsledky pokupě, tak vám je určitě všechny řeknu. V tuto chvíli jsem ve stádiu radostného očekávání. Za stream o vraždě u Průhonickém parku se přimlouvám. Jo, tak mi držte palce a přimlouvejte se na policejním muzeu. Co Pepík a bábovky? No, já se přiznám, já teď jsem neměl úplně možnost Pepu sledovat. Spíš se snažím hledat, když už teda bořím bábovičky Pepovi mužíkovi, tak se snažím najít tedy i jiné vysvětlení, vysvětlit, proč to tedy všechno celé vzniklo. A to je právě součást mého současného výzkumu. Jsem
3 až 4 archivy před tím, že budu moc říct ano, vím, jak to bylo, nebo vím část z toho, jak to bylo. Netroufám si odhadovat, ale chtěl bych říct, že je co objevovat. Našel jsem několik překvapivých informací, i když musím říct, že nemám tak velkou ambici, aby Pepa Mužík uznal, že to, po čem jde už víc než 30 let, takže, nebo vlastně asi přesně 30 let, on se snad do toho pustil v roce 1991, tak nemám ambici to ho přimět k tomu, aby uznal, že to celý je blbost. Já si myslím, že po 30 letech práce na něčem už prostě člověk je natolik v zajetí toho, na čem pracuje, že se úplně myslím si, že Pepovi to jeho přesvědčení zůstane a na jednu stranu je to možná i dobře, protože není dobré brát lidem jejich sny. A já tady malinko Pepovi všechno ničím. Karl von STB, tohle možné není, vrazi neumírají. Tak to je zajímavá hypotéza. Budete někdy bádat po vzniku a rozluštění Enigmy a její užívání v Česku? To byste mě musel trošičku navést. Netuším, jestli byla Enigma užívána v Česku. Nemám zatím, v životě jsem o tom neslyšel. Stejně tak poklad na Stříbrném jezeře. Myslím, že jsou jiné věci, které by byly možná o trochu blíž a stálo by za to jako se do nich pustit. To byste koukal, kdyby měl pravdu Pepa. No to bych teda koukal. To teda musím říct, to bych koukal hodně. Ale zas na druhou stranu, on se ten můj příběh tak on sice na jednu stranu vysvětluje, proč Pepa nic nenašel, ale pokud by někde něco našel, tak jeho výhoda je, že i kdyby Pepa něco našel, tak mé vysvětlení tím není nijak narušeno. Takže uvidíme. Vraždění na Kunštátském zámečku a krvavý dědek. Vraždění na Kunštátském zámečku bylo loni na podzim v seriálu Tajemno. A myslím, že jsme to tady taky dřenili, takže podívejte se do historie tohoto kanálu, budete si moct pustit. Takže dále v zajetí lopat, no, to je možná ještě na Pepu. Nic nepípá, je to cajk. Jo, děkuju, no, já si to fakt pustím ještě jednou a teda fakt jako jsem na to zvědavej. Tady myslel jsem si, že v 9 tady vypnu stream a půjdu si na zasloužilý odpočinek po celém dni nejrůznějších prací, ale evidentně asi jste mě ještě nasadili, jste mi, vyrobili jste mi tady záhadu. Jestli se vás 20 tady domluvilo, že bude tvrdit, že to pípá, tak jste pěkný darebáci, musím říct. Dobrý večer, pane Mareši, necháte se očkovat. Téma, které tady už jednou v pátek zaznělo a díky, nebo kvůli kterému se mi tady na 2 dny zastavil nárůst uživatelů kvůli znechuceným odpíračům očkování. Já, co by člověk s vysokým krevním tlakem, jsem od svého ošetřujícího lékaře dostal Astru a v červnu dostanu i Zeneku. Rozhodně bych chtěl doporučit všem, kdo mohou, aby do toho šli taky, protože za A je to i o zodpovědnosti ke společnosti kolem, k zodpovědnosti k těm, kteří se z objektivních důvodů očkovat nemohou, i takže ty musí chránit ti, kteří se naočkovali. To za prvé a za druhé prozaičtější důvod, pokud se nenecháme naočkovat, nikdy nás z našich děr nepustí. Tak dále. Jsou to darebáci, nic nepípá. Mě by zajímal třeba Svatoslav Štěpánek.
Tak teď úplně nevím. Jo, děkuji, ano, pípalo to 40 minut, hezky, děkuju zase. Bude něco o duchovi z Jihlavského podzemí? Asi ne. Martin Horák, sprostá babička. No, vidíte, děkuji, sprostá babička. To je sprostá babička. No, našli se tam tři jména. Já bych tady ke sprostý babičce ještě uvedl, že já tam slyším zřetelně moravský přízvuk. Onen pachatel sprosté babičky nebyl z Čech, ale byl z Moravy. Takže možná to trošku zpřesní. Takové to moravské I je tam velmi dobře slyšet. Půjdete vltavíny kopat někdy? Nepůjdu, třeba zrovna dneska jsem si při kopání hnul zádama, takže teď nějakou dobu kopat vůbec nebudu a poté si budu kopat na svém. Dále, vy co jste celou dobu nic neslyšeli, si prošťouchněte uši, páč není možný, aby to půlka lidí slyšela a druhá ne. Jo, to je zase ta věc, že ne každý má stejnou techniku a pokud to bylo někde vysoko, tak se může stát, že některý repráky to prostě nevzali. Zobrazují se zde mé komentáře? No vidíte, aspoň některé ano. Dále namluvil Otakar Brousek starší. Já se budu muset najít nahrávky těch podezřelých a pokud na to najdu čas, tak se do toho pustím, ale nevím. Kdo vám dostaví studio? Je tady levá ruka, pravá ruka, šroubovák, no a doufejme, že dost trpělivosti. Teď jsem třeba slyšela Kosáka, jo, to ten tady koncertuje, ale mám pocit, že už se pomalu, že už mu mrzne zobák, snad tak už konečně bude. Tak, máme ještě nějaké, je zde ještě nějaký dotaz, třeba k věci ideálně. Prosím vás, kde je chat? No, chat, tady ho máte. Nechtěl byste udělat toto internetové povídání, přesunout třeba do divadla, až to bude možné, a udělat veřejnou diskuzi na různá témata? No, budu-li někde pozván, někam pozván, a najdou-li se zájemci, tak proč ne? Já s tím asi úplně potíž nemám, pokud to nějakým způsobem doplní mojí práci, s tím, že se to nějak dá dohromady, nebude si to navzájem vadit, tak nebráním se, ale uvidíme. Záleží teda především na vašem zájmu a na zájmu provozovatelů. Dobrý večer, pozdravuji ze Slovenska. Plánujete nějaký výzkum na téma Anna Rozina Listyová? Šintavská čarodějnice. Prý horší než Bátorjová. Tohle bych nerad srovnával, ale tuším ve druhé řadě podzemí, tak mi to tak naskočilo, jsme se Lištusový věnovali. Takže zapátrejte v archivu televize Seznam na videoportálu, určitě to tam najdete. Nějaký posun v případě Studna a Společné, nevím co Společné, já teď šťourám v pětinásobný vraždě v roce 1969 tady v Dobřichovicích a je to jedno z, řekněme, z bližších streamů, který bych tady chtěl. Mám několik želízek v ohni, pokud se mi podaří z tohoto případu získat pitevní protokoly, tak si troufám tvrdit, že mám i stopu v případě Studna a zároveň mi bylo slíbeno zprostředkování jedné schůzky. Já si tady musím ještě teda poznamenat vonoklasy, abych se nezapomněl připomenout.
protože věcí, na kterých dělám najednou, je velká řada, tak si to píšu. Radši, abych to nezapomněl. Už jste byl u holiče? Nikoliv u holiče, ale holič u mě. Musím říct, že mám tu jednu drobnou výhodu, že ve svém blízkém okolí takového člověka mám, takže jsem mohl využít při jedné z návštěv jeho služby. Tak, no, společně myslel jsem ty Dobřichovice, nemohl jsem si vzpomenout. Tak to je případ Gustava Svojsíka a jeho rodiny. Ano, tak pokud se mi podaří získat dokumenty z případu Svojsík, po kterých pátrám, tak si troufám tvrdit, že je tam i velká šance posunout se částečně v případu Studna. Měl byste zájem o průzkum tajemné raketové základny? Proč ne? Já to zkusím nadhodit Lacovi Lahodovi, uvidíme, jestli zůstane tajemná. Dámy a pánové, tunel u Havlíčkova Brodu, čekáme na opravu, než bychom se do něj dostali. Dámy a pánové, máme 9 hodin. Já si jdu s napětím pustit záznam dnešního streamu, protože jste mě teda, musím říct, docela navnadili. Děkuju vám za vaše dotazy i technické připomínky. Radši už příště techniku, která funguje, nebudu stěhovat, budíš to pro mě určité poučení. No a děkuju za čas, který jste tomu věnovali, i za donaty, za veškerou podporu, za objednávky pro paní, přes paní Kolombovou. Jsme za to rádi. Jsem rád, že právě díky vám můžu pokračovat tady v tomhletom šťourání do věcí, ve kterých nikdo moc nešťourá. Takže 9 hodin. Jdu si tady hrabat ve věcech, vy se mezi tím mějte pěkně. Příští pátek, předpokládám, bude zase povídání jen tak, nebudu si na vás vymýšlet i témata, témata si můžete vymýšlet vy na mě. Takže díky moc ještě jednou, mějte se pěkně a dobrou noc.